Dobrá, vítejte u dalšího dílu, dalšího záznamu z Betty Tropica 6. My budeme pokračovat, bohužel teda se to nějak neuložilo. Respektive nám to hodilo autosave a pokračujeme tím, co jsme už dělali, takže budeme dělat novou řeč, ale tu novou řeč postavíme trošku jinak. Předtím jsem to tak nějak jako stavil podle toho, jak bych to v reálu asi stavil, ale zřejmě musíte následovat tady ty čísílka, který udávají jakože množství asi lidí, který vidí problém. Řekněme, tady musíte uznat problém, který existuje. A samozřejmě tohle číslo asi, teda. Jo, a mimochodem, to jsem si všiml ještě ze záznamu, než budeme pokračovat. Tady píšou vždycky, co to jako dělá, nedělá. To jsou ty šílené brýle, které ti tolik nekazí oči, když čumíš na monitor. Hele, nesuď mě, že se ptám teď, ale abych byl naprosto upřímný, tak tvůj obličej vidím poprvé, kupodobí, že mi nepraskla obrazovka. OK. To nejsou ty šílené brýle, které ti nekazí oči. To jsou ty šílené brýle, nebo díky kterým můžu na monitor koukat víc jak hodinu. Jak dlouho mám tyhle brýle už? 6 let? Tyhle brýle už mám 6 let. Tak mám ještě druhý. Jsem dostal k Vánocům. Od Mumlinky. Ne teďka, co byly, ale předtím k Vánocům. A to jsou Gunary, který odfiltrovávají modrý záření a další nějaký nesmysly. Protože od určitý doby já jsem kdysi mohl čumět do monitoru klidně 12 hodin denně, bez problému. Hrál jsem WoWko 12 hodin denně, prostě v kuse každý den. Nebyl problém. Bum, najednou se něco stalo. S očima, s hlavou, nebo nevím, ale od jisté doby prostě se mi stalo to, že jakmile koukám do monitoru, a to mám mimochodem brightness, kontrast mám na 50% na všech monitorech, jo? Možná i míň na jednom z nich, nevím. Tak jakmile koukám díl jak třeba hodinu do monitoru bez těch brýlí, tak mě prostě začnou pálit oči, bolet oči, oční pozadí, hlava, všechno. Když mám ty brýle, tak nope, bez problémů, můžu celý den. Na někoho to mě strašně přijde vtipný, že spousta lidí si to pořizuje, protože to mají jako pro hráči, že jako profi hráči, protože oni to tak bylo prezentovaný, ale jde o to, že oni si to pořídějí, že oni nemají problém s očima. A pak říkají, no ty brýle jsou k ničemu, vůbec nepomáhají. Když nemáš problém s očima, jak ti ty brýle můžou pomoct? Mně prostě pomohly. Třeba je to placebo efekt, ale i placebo efekt je efekt a jsem za něj spokojený. Takže díky těmhle brýlím můžu zase čumět do počítače klidně celý den. Není problém. A vzhledem k tomu, že pracuji na počítači i v rámci práce, tak sláva za ty drady. Takže zase raiduješ WoWko 24/7? Ne, to bylo kdysi. Kdysi jsem hrál WoWko, že když vyšel třeba Wrath of the Lich King, tak jsem hrál fakt 3 měsíce v kuse jako 12 hodin denně klidně, prostě magor, že jo. A nebyl problém. S hlavou, s očima nic. Ale od jisté doby jsem prostě měl problém čumět do monitoru. Tady mimochodem píšou, že vždycky u daného problému, že tohle nepřispívá jakoby ke schválení voličů pro ty volby. Nebo jakoby, že vás neschvalují ty voliči. Že když teda jakoby, řekněme, že tohle je problém, tak ty voliči to neovlivní. Does not. Evidentně nic. Hele, zkusíme tohle. Vyzdvihneme frakci, máme kapitalisty, komunisty, náboženský je tohle. Tady, jo. Vyzdvihnutí kapitalistů dočasně zvýší postavení s nimi, nebo jako vztah s nimi. Vyzdvihni militaristy k dočasnému zvýšení vztahu s nimi. Doktore, co děláš za práci? Práci. Nebudu říkat, co dělám za práci. Díky. Třeba si mysleli, že budou brýle vyhrávat PUBG, nebo
Counter-Strike nebo Dotu. No, jako, protože oni to mají, ty profi hráči, že jo. Jenže profi hráči to nemají proto, aby byli dobrý. Profi hráči to mají proto, protože 10 hodin čumějí do monitoru a hrajou ty hry furt dokola. A tyhle brýle prostě fungujou. Když čumíte 10 hodin do počítače, 12 hodin do počítače, když prostě jediný, co dělají, tak mají takový jako lehký vedlejší efekt, že vlastně jakoby míň mrkáte, takže vám vysušou trošku oči. Takže musíte tak nějak jako přemýšlet nad mrkáním. A zdar, Kubo. Komunisti, si teta, ať tato hra připomíná střední Ameriku, jasně. Vyzdvihnutí kapitalistů, což je znakem buržoazie soudruhu, přesně, nemůžeme vyzdvihávat kapitalistickou špínu, vyzdvihneme komunisty. Budeme vinit spojence, samozřejmě. Vyní spojence, aby si získal schválení voličů, nebo souhlas voličů, zatímco s těmi supersilama budeme mít horší vztah. Tady... Yeah, okay. A slíbíme... Něco, co má strašně, strašně nízký asi value, protože to je zajímavé. Oni mají, u něčeho mají napsaný tooltipy. Je to beta, jasně, ok, dobrý. Ale u něčeho mají napsaný tooltipy a u něčeho ne. Tady třeba je napsáno, že tahle spokojenost, nebo tahle hodnota spokojenosti příliš vysoká, abychom z ní mohli udělat slip. To znamená, jakože, že ta spokojenost jako taková je příliš vysoká, takže tady musíme vybrat něco, co je fakt jako low. Takže musíme vybrat, co je low a... Tady vybereme třeba tady. Nerozhodnutí voliči, kteří jsou nejvíc nespokojení se spokojeností bydlení, budou volit... A nebo tady musíme hledat nejvyšší? Ne, nejvyšší, ne, tady musíme hledat nejnižší. To je ještě tutoriál, ano, to je stále tutoriál, ještě jsme ho nedohráli. Delivering speech, textury. Můžeme to přeskočit? And that faith will be rewarded. Every Tropican will get what they deserve. My people, are you bored? Let Presidente entertain you. Okay. Oh, is nothing fun anymore? Let Presidente be all the fun you need. Dobrá. You don't enjoy life? Let Presidente enjoy it for you. Koukám, že urychlení neurychluje tu řeč. According to their need, from each according to their ability. Equality for all, especially those who are more equal than others. Of course, we have enemies too. These so-called allies mislead with their very name. Their propaganda is advanced, but we shall not be fooled. What can you look forward to in the years to come? Okay. Yeah. Tohle musí změnit. Tady musí být tlačítko skip speech nebo něco. Přeskočit řeč. To je blbý. So vote El Presidente for the future that you deserve. All of you. Švýcarské bankovní konto. A teď žádnej cheer, jo? Žádný, nezatleskaj, nic. Okay. Tak se vykecá a dá chvíli pokoj. Do dalších voleb, jako všichni. Tak. Co je tohle z toho? Co nám to značí? Empty in stock. Počkejte, taverna. Proč je empty in stock? Co je stock pro tavernu? What? Návštěvníci jsou stok? Liquid melancholy. Jo, mimochodem, tady by měly být někde nějaký ukazatele voleb, ne? Nebo kde jsme to měli? To bylo... Politika. Kde je politika? Almanach? Politika? To bylo tady, ne? Nezobrazilo se vám to tady na boku.
Mumlinko na mě mluví ze spaní. A Trachto, nazdar, zřím tě. Zřím tě. Kde to bylo, sakryš? Raid, Straight, Research, Addicts, Overlays, Almanach. Kde byla ta politika? Happiness, ne, People, ne, Economy, politice to bylo. Jsi to ukazoval jako overlay někde. To je zapauzovaný, když to. Nevím, pustíme to, stejně musíme čekat na ty voliče, že jo? Sure the good citizens of Tropico intend to vote for you, Presidente. Ne, necháme volit volně. Volit volně? Necháme volit, jakým srdce. Co je tohle? Support. To je ono. To nás rovnou vede. A to mi to neřekne, ta hra. Výborně. Akorát se to vždycky zapauzuje, akorát. Já jsem vlastně podplácel nějaký ty lidičky, že jo? Jak jsem to dělal? Já jsem někoho podplácel. Tady jsou konflikty. Nazdar, Acere, vítej, čau. Pokud začne být náměsíčná, tak je to v pohodě? No, taky si říkám. Hele, ekonomie. Pravím se to všechno ruší. Mě zajímá ten náš švýcarský... To naše švýcarské konto. Shady deal. Hire minister. King a tak. Wow. Sell the data. Slash fund addicts fork mod. Jako... That was a close one, Presidente. Apparently some citizens need to be reminded just how much they love you. Okay. Mně právě přijde, že mi to neukázalo ten overlay, jaký jsem měl předtím, ale budíš. Tady máme teda... změny nějaké. Mně přijde, že pokračujeme v tom tutoriálu, ale už nám to neříká, co máme dělat. Zvláštní. Necháme to asi bejt. A nebo jsme dokončili ten tutoriál? Minule. Že jsme to dokončili a jedeme znova. Ahojte, Luko, vítejte. Svrhnou doktora povstalci? Nikdo se svrhávat nebude. Všichni zůstanou tam, kde jsou. Já v paláci a oni ve slamech. Kuba z toho udělal klip. Tak... já jsem říkal... já jsem právě říkal, že to tam... Přece to tady někde bylo, ne, v tom nastavení. Mumla se akorát zrovna přetočila. Jo, někdy to tam bylo. Mě zabije. Rip. Hele, musíme vymazat ten stream pak. A nikdo neřekne ani slovo, OK? Šš. Musíme vymazat ten stream. Aha. Vlastně. Ten klip pak musíme smazat. Výborně, postavíme knihovnu. My jsme to minule dokončili, co? My jsme to minule dokončili, protože vím, že jsme stavili tu knihovnu. Si to pamatuju. Jo, jo. Ach jo. Tak jo. Jasně, jo, to jsme dělali. Proč nás to ne... Ono to nefunguje, ukládání tam. Tam funguje jenom autosave. No. Jo. Yes. Tam funguje jenom autosave, evidentně. Have at least one employee registered library, ok. To jsme dělali už. Mně přijde, že to jede od znova. Jo,
jede to od znova, respektive ten minulý jsme měli hotový a tohle jsme dělali taky už. Přitom jsem tu hru ukládal, že jo? Jste viděli minule na streamu? Ale prostě evidentně savey nefungují. Šup, nikdo se nebude registrovat. Akademické oddělení, increase efficiency. Tady v podstatě upgradeujete budovy. To je upgrade budov. Tady měníte pracovní režim těch budov. Vždycky buď to základ, anebo nějakým způsobem něco zvednete, snížíte. Nějakou efektivitu nebo kvalitu a tak dále. A vyzkoumat daň z bohatství. Výzkum. Tady, dá se to urychlit. A to byla poslední věc, kterou jsme dělali, ne? Nebylo to ono? Tak, budeme zkoumat. Nedá se z toho vyskočit? Proč bychom to nedokončili, ne? Tenhle. Tohle jsme nedokončili. Nebo dokončili? For some reason, other nations never quite managed to properly tax the wealthiest people. Tropico could make some sweet moolah by raising a tax that only může se někdo prosím podívat. It's free money in the treasury and the only downside is the burning hatred of the capitalists. Besides, the communists are likely to view this as rather hilarious. Já, studená válka. Získáme 10 dolarů za každého. Jo, to jsme taky měli, okay. Okay. No, vzhledem k tomu, že nevím úplně, jak to tady přeskočit, tak já nechci se mi z toho vyskakovat, protože se bojím, že zase budeme muset dělat znova. Tak to radši projdeme znova. Jo, ministra, to bude rychlý. Komunistického kandidáta na ministra ekonomie, no to bude výborný. Tady. To skáče v čase, teď tam 1913, předtím tam bylo 1916, předtím tam byl jiná kapitola tutoriálů a teď to vlastně zašlo znova, jakoby ten čas, takže to jsou různý kapitoly tutoriálů, to není hra jako taková. The wars are over, Presidente. I would kiss you if it was not treason to do. Políbil bych vás, kdyby to nebylo zrada, považováno za zradu. Jim to utlo ten dialog ještě ke všemu. Bylo dobrý, kdyby ty dialogy toho penultýma šly přeskakovat nějakým tlačítkem nebo něco, aby to zbytečně nemluvilo. Jo, tohle jsme dělali, OK. Jasně, naklikáme, to jsme minule probírali. Jasný, super, čau. Ambasáda, pozvat ten východní blok na ambasádu a prozkoumat diplomaci v Almanachu. Zeptat se, nebo požádat východní blok o finanční pomoc. OK. Takže máme tady ambasádu. Tak. Jo, to si pamatuju, to mě štvalo. Jo, tady si vyberete vždycky tlačítko zpět. Ta šipka mě tam vadí. Okay. Is your vocation, Presidente. Your calling. The people. Ahoj, El doktore. Ahoj, El paladine. They need you. To tam vážně proplula loď skrz ostrov? Ano, to tady běžně se děje. To jsou znášedla, to jsou znášící se tankery. jo, a next chapter. Okay. To je jeden z bugů, no, zatím v betě. Evidentně. A oni betu asi úplně nepečujou, takže to je nějaký stav hry, který si myslím je pár měsíců třeba starý a mezi tím to spoustu věcí opravili. Ta beta je dostání už dlouho.
tu betu už hrálo docela dost lidí. Vždycky se pomenu zvážnou to tlačítko. Boats, teleferic gondolas. Your mighty arm reaches everywhere, but the people, they must be transported. Ok, takže doprava, auta, lodě, teleferic gondol... ok. Ropný vrt. Ok, a landing. Přístaviště nebo něco? Jo, tady nemáme vůbec nic. Ok, ok. Takže landing. To můžeme postavit zřejmě tam, kde nám to říkáš, to máme postavit. Postav to rychle. Dík. A potřebujeme... Co jsme to potřebovali? Ropný... Takže asi v těch zelených, že? A... Ideálně třeba takhle. Tohle byl minulý konec, tak teď pokračujeme dál. Pokročilá technologie soudruhu, sešlo se pár chytrých hlav a vymysleli to. A víš, kde se sešli? No přece v NDR. Teamsterport, co je Teamsterport? Construct a Teamsterport on the Volcano Island, connect the oil well to Teamsterport with road. Ok, Teamsterport. Teamster, to jsou vlastně ti, ti, kteří to různě jako zpracovávají. Co? Přemýšlím, jestli mi to ukazuje, jako kde to mám postavit, nebo proč to nemůžu postavit. Ok, tam to nešlo, tady to jde, dobře, tak proč ne? Connect the Central Island Roads to the Volcano Island Roads by building a bridge. Budeme stavit most. Mosty já rád, mosty mi jdou. Vždycky šly. Vis City Skylines samozřejmě, že? Jste všichni viděli určitě. No jo, na to nemáme peníze, ha. nebo ne, máme na to peníze. Tak co blbnete? Soudruzi. Tak, výborně. Parking deck on the center island and on Volcano connected to the same road network. Ok. Parking deck. Jo, prostě parkoviště. Dobrá. Parkovišťátka postavíme zde. Zrychlíme stavbu. Deropný vrt i ve vodě? Netuším. Ha, garáž autobusu a... autobusová linka. S jednou zastávkou na středním ostrově, jednou zastávkou na vulkanickém ostrově. To taky známe ze Cities, to nám taky jde. V tom jsme taky šikovní. Tak. A... Zastávky děláme play starting bus stop. Ok, kde uděláme bus stop? No určitě ne před naším sídlem, děláme to tady na té křižovatce třeba. A place ending bus stop. Tady třeba, jak to tam vypadá? Ah. Parada de autobus. Tady máme zastávku. Parada je autobus, ok. A... Máme důl na uhlí, Teamster Office, jasně, a power plant, ok. To bychom zvládli. By mě zajímalo, kdy nás ta hra nechá to najít samotný. Co to je? Je zajímavý, že to můžeme stavět všude, i přesto, že tam jsou určitě jiný. Já tady nám to píše nikl, hliník, uhlí, železo. Tady máme zlato, předpokládám. Jo, a tam už máme důl. OK.
Takže uhlí máme zde. Urychlíme. A chtěl by to asi silnici, že? To stavění silnice mi tady docela líbí. Building in a way. Jako fakt? Ono si to nenajde samo cestu? Tak jo. Oprava. To stavění silnice mi tady nelíbí. Jo, ale hlavně to stavíme, co? Na špatném ostrově. Waterfall Island, což je zde. Mine. Oil well. Jo, protože mine je, on je to univerzální důl. Aha. Uran. On je to univerzální, ale já myslím, že máme důl pro každou surovinu jako special. Construction workers cannot reach this island, connected island with one bridge first. OK. Musíme postavit prvé náš krásný most. Proč? Bridge not complete. Proč? Aha. OK. Sice nevím, proč to teda nejde, jako, ale dobře. Evidentně to nešlo. Nazdar, Matíku. Hlavně jsme včera dál než zítra, že jo, předsedo? Přesně tak, soudruzi. Teamster Office. Tu Teamster Office mám postavit kde? Waterfall Island. OK, abych jenom tak zase nestavil dvakrát, třikrát. Jsem mohl postavit možná blíž asi. Nevadí. A ještě máme postavit power plant na Waterfall Island. OK. Postavíme třeba zde. Pokud se dívají Twitch admini na české streamy, tak už asi píšou Trumpovi dopisy, že Česko je opět komunistické. Twitch admini se tady nekoukají. Rozhodně ne na mě. Já nevím, jestli existuje vůbec nějaký český nebo československý Twitch admin nebo moderátor nebo něco. Jestli mají nějaký zástupce jako i takhle. Power Grid. Arcade, ok. Waterfall a Vulcano. Construct electric substation to connect the Vulcano Island to the Power Grid. Power producing buildings feed electricity into power grids around them. Only buildings inside this grid will be supplied with electricity. Overlapping power grids will merge. Tady zdovolím dopiju kafíčko. Dám si kafíčko. U nás je adminka Polák. U vás adminka, jak jako u vás. Overlapping power grids will merge into one, accumulating produced power as well as consumption. Make sure to not have more power consumed than you are producing. Nee, asi. Because buildings with insufficient power supply are inoperable. Jasný, okay. Takže arcade, okay. Entertainment? Arcade. Jo, takhle arcade. Já jsem říkal, co to má společného s výrobou elektřiny a to je prostě arkáda. Počkej. Jo, vlastně já se nemůžu přiblížit, protože to mají debilně oddělený. Jak to bude lepší? Asi takhle. OK. Je to napojený na tu cestu? Asi je. A na kterém? Na Vulkanik, co? Zkusíme takhle, uvidíme, jestli to bude jako spojený, asi jo.
U nás je adminka Polák v Česko. Nerozumit řeči tvého kmene. Tak, a electric substation. Je tady popsáno, co to je. Expands the electric power grid coverage. Emits pollution. OK. Takže to produkuje nějaké šplodiny. Když to postavíme semhle. Co to udělá? Jasně, rozšířilo to ten, takže my jich musíme postavit takhle asi víc. To už by mělo být cajk. Ne. No electricity? To je supply all arcades with power. Mimochodem tady se dá zobrazit elektřina. Já nemít kmeny a rodina. Prostě všechno dělá Twitch admina Polka. A je takhle. To znamená slečná dívka, žena, madam z Polska. Teď já chápala. Musíme postavit i tady. Jako na každém ostrově. Ne, evidentně to stále nemá elektřinu. Proč to nemá elektřinu? Protože musíme, protože máme malé elektřiny, že jo? Určitě. Saďte se. Co jsem nechtěl, co jsem chtěl, tohle jsem chtěl. Dá se tady zobrazit, jak se zobrazí spotřeba a... To má taky záložky, to je masakr. Jak se dá zobrazit spotřeba elektřina? Ne? My nemáme uhlí. My nemáme uhlí. Proto nemáme elektřinu. To je jednoduchý. Jak to, že netěží? Tady jsou docela dobrý upgradey. Proč netěží uhlí? Možná ty lidi se nemůžou dostat do práce? No jdou pěšky, evidentně. OK. Zkusíme... autobusy. Hele, kde jsou zaměstnanci z toho dolu? Většina už jich je v práci. Byla. Většina už jde z práce. Ne, většina už pracuje. Dobrá. A, už máme uhlí. OK. Co tihle? Ty by měli... Jo, a jdou na zastávku. Takže to funguje. A? Transportation is what cities of the future need. Actually, it is what cities of the present need. Cool. Who knows? Next stop, the Cold War. It seems like only yesterday we were in the turismus. A musíme postavit build a cabana village.
Scenic outlook. Increase the beauty of the cabana village by placing decoration objects. OK. Takže. Cabana village. Na čemže? Vulkanik. Waterfall. Waterfall. No. OK. Bude to chtít silnici? Tady budete mít krásný výhled na vodopád anebo uhelný důl. Wow. Tak a park size. Increase beauty in its vicinity. Jo, takže to prostě funguje to jak City Skylines. V blízkém okolí to zvedá tu hodnotu krásy. Dáme třeba sem. OK. Have a tourist port. Turistický přístav. Waterfall Island, jasně. Vždycky zapomenu přečíst, kde to mám vlastně postavit. Turismus. A zde. Zde. Urychleme to. A musíme počkat na turisty, až přijdou a prohlédnout si panel. Infopanel turismu. No, ono by to hlavně chtělo asi nějakou silnici, abychom to propojili, že? Je. Jak se bourá? Čím se bourá? To je nejdůležitější. Tady nástroj. Buldozer. Bčko nefunguje. A pravým tlačítkem. OK. Ah, destroy. OK. Ne celou. Celou ne. Jenom. Proč to zase nejde teďka? Předtím to šlo. A teď už to nejde. Já chci sem. Tak. Já chci sem. Tak, on to asi zbytečný, ale to jedno. A zdar Dominiku, vítej. Co je tohle? No road connection. Ha. A tohle je jako co? Tohle je jako co? Tohle je jako co? To je jako... Jak se to jmenovalo? Taková chytlavá ta hudba. Kde to bylo? Teamster, já vím, že to je Teamster, ale... Ne, je to ono. Jo. Turisti, nazdar turisti, vy mi potřebujete cesty, co? Ale to je jedno, já jsem vám je stejně udělal. Cože to mám udělat ještě? Inspect the info panel of a tourist. OK, takže inspektujeme panel nějakého turisty, tady Victor Dubois. Hotel je nejlepší částí jakékoliv dovolené. Přesně to, co potřebuji. Už to zmizelo. Tohle je ráj! Dobrý. Ratings v almanachu. Turismus. Economy. Tourist rating. Tourist capacity. Cabana village, 12 turistů.
Tourist rating. Hodnocení prostě turistů. Okay. Set the arcade on Waterfall Island to tourist only. My můžeme nastavit ty budovy, aby tam směli pouze turisté. Ještě, že to nejde nastavit, aby tam měli směli pouze, co já vím, třeba, no, nic. Výborně, další kapitola. Beta verze ráje. Jo. To vypadá hezky. Hej, ukradli sochy z Velikonočního ostrova. Vypadá to, že ukradli celý Grand Canyon. Kriminálníci a rebelové. Okay. Zajímalo, proč vždycky mají namluvenou jenom první větu, první odstavec a zbytek už ne. Tak, se líbí, jak jich je čím dál tím míň, ale v jednom tom úkolu je vždycky čím dál tím víc těch věcí, co musíte udělat. Takže tohle bude o kriminálnících a rebelii. Čekám, kdy začne revoluce. Teď. Teď je ta správná chvíle. Povstat proti rebelům, teda proti diktátorům. Musíme mít security checkpoint. Next to parking decks on Center Island. Okay. Security checkpoints. Center Island, že to bylo tady. Zase zmizelo, to mě štve, že to neudržuje to, co jste postavili. Parking je tohle, že jo? Takže někde tady asi? Je parking, ok. Jako dva, jo? Je jako jeden a jako takhle. Jako tady jeden a tady druhý. Ok. Nebo ne? Jo, je to ono. Ok. Jo. Nevím teda, proč to nemohli udělat jako jednu budovu, jakože jedna budka bude tady a druhá budka tady, proč jsou takhle jako... Tak hraniční přechod pomalu, jako. Watchtower, kde mám postavit Watchtower? V tom případě postav the great wall. Na to nemáme peníze. Na great wall nebude fungovat vláda. Nikdo nečeká španělskou inkvizici. To měli pouze v kapitalisticky přežité USA zvláštní vstupy. To my tady nebudeme tolerovat, to teda vůbec. Tak, a Watchtower Center Island concert in residential districts. OK, takže kde jsou obytný? Tady jsou taková jedna. A tady je druhá, jakože asi. Co je tohle? Grocery. Nemáme potraviny v obchodě. Ups, to nevadí. Hlavně, že máme strážní věže. To je to nejdůležitější. Výborně. Tak, uncover the hidden role rebel. Musíme odhalit skryté rebely. A jak odhalíme skryté rebely? To už nám ta hra neřekne. To, že tady mám najít tohle, to nám řekne. Ale to, jak odhalím skryté rebely, to asi není politika. Ale, ono nám to nějak tady se rozšířilo. Pozor. Pozor, pozor. Kapitalisti? Jsou tady rebelové? Ne? Konzervativci? Intelektuálové? Environmentalisti? Industrialisti? What the hell? Konflikty? Rebelové? Uncovered rebels? Uncovered rebel leaders? Rebel attacks? Protesty? OK. Na to kliknout nemůžeme, ale... Hmm.
Jo, my možná musíme jenom čekat, tak ono se to, oni to odhalejí ty věže a ty, tyhle, protože my jsme odhalili kriminálníka nějakýho. OK. Schválně. Počkáme. Odhalíme nějaké rebely. Regály jsou prázdný, pane. Zavedeme potravinové lístky. Medium rebel threat. A je, máme tady střední nebezpečí rebelské vzpoury. For the emperor. Rebellion will be crushed under the empire hand. Hmm. Vypadá to, že rebela jsme stále neodhalili. Obávám se, že to asi nefunguje takhle. Fake security cameras. Můžeme nainstalovat falešný ty sekuritácký kamery. Skutečný kulomet, ale. Nebylo by levnější. No, asi by nebylo levnější. Máme režim pracovní náhodné kontroly, anebo road toll, což je jakoby clo silniční. Hmm. A můžeme přepínat mezi jednotlivýma těma budovama. OK. Dobrá, tak teď už jenom bych chtěl vědět, jak... To je něco jiného. Jak odhalím toho rebela? Tady máme rebely, ale my nemůžeme, my nemáme nic. Možná jako vzít. Když třeba vezmeme toho vůdce. Ne, můžeme zabít. All our project blah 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 blah. At first, watchtowers will randomly uncover the hidden roles of citizens nearby, while security checkpoints check vehicles passing through. OK, takže ty strážní věže náhodně odhalí nebo odkryjí skrytou roli těch občanů poblíž. To je skvělý. Takže je dost možný, že žádný rebel se nenachází tady poblíž těch strážních věží. To znamená, že my musíme třeba postavit ještě nějakou strážní věž. Třeba zde. Kdo si to dovolil postavit slam vedle mého krásného honosného sídla? Ne? Tak ne. OK. Jaký má rozsah tam? Až sem chodí. S tou puškou. Kolik je rok? 89, no tak to. Už jsem si říkal, co to má, má nějakou mušketu a on je fakt rok 89, dobrá. Zase vytvoříme spoustu pracovních míst, musíme to brát z té lepší stránky. Ale postavil bych nějaké domy, ať se ti netvoří slamy, zvyšuje kriminal a nespokojenost. A já myslím, že to je jedno, ale teďka v tom tutoriálu. Můžu mít návrh? Ne. Jde klikat na občany? Jde. Jde, ale to ti nepomůže, jde. Jo. Možná jsi to psal, než jsem to přečetl, ale ty věže náhodně odhalí skrytou roli občanů poblíž. A tohle je skrytá role rebel. Takže musíme čekat, až ta věž to odhalí. Podle mě nemáme... Co tady je ještě? Tady budou. Tak. Ne, právě ne. Právě nemusíš to odhalit ručně. Musíš čekat. To jsme taky neodhalili ručně, to prostě náhodně to bylo. To dělají ty checkpointy. Ty kriminálníky dělají ty checkpointy a ty watchtowery dělají ty rebely. Co je tohle? Nějaká galeona nebo něco. Bez tak si myslím, že bude tady. Rebel. Jsi rebel? Je na mizíně. Nezaměstnaná, je to rebel. Je to rebel!
Machale! Zase ti to spadlo! To jsou slušný slamy. Jak tady hlídkujou ty vojáci. Spíš milice teda. Ale stále jsme nikoho neodhalili. OK. Zkusíme, uvidíme. Tady máme další, to tam nemusí vůbec dosahovat, jo? Oni mají jenom... Jsme vůbec na správném ostrově. Hurá, konečně. To by určitě byli ti parchanti, kteří žili v tom slamu za mnou, za mou rezidencí. To je jasný. Tak, měj blázinec, udělej blázinec na Waterfall Islandu a rebela pošlem do blázince. Cích, to je paráda. Takže pošleme, uděláme blázinec. To je někde. No je jedno asi, jak to postavíte. Ten křik tam. To je docela hezké. Hospital, psychiatriko? OK. Almanach, people? Special citizens. Rebelové, 5 rebelů jsme odhalili. Tak koho pošleme? Asi evidentně musíme Biela Rodriguez. Nevím, proč to jde jenom z pravýho sluchátka. What the fuck? A pracuje na plantáži. Je to rodilý tropičan, je dobře zajištěný a je nevzdělaný. Pošleme tě do blázince, parchante. Ty rebele, bláznivá. Tak, a musíme být svědky rebelského útoku, povstání a otevřít overlay vojenské síly. Tak. Co je tohle? Jo, to vezeme toho rebela do toho blázince. Počkej, my ho vezeme, ale jako normální dodávku nějakou. To je hodně jako černá operace, no, Black Ops Operation tady. A to vypadá docela hezky, hele. Ještě, že ta grafika by mohla být o něco lepší teda. Ale, ne, je to docela fajn. Moderní doba. Musíme být svědkem rebelského útoku. Tak, when rebels are attacking, you can move the camera to the target via the relevant newsfeed message. Hint, you can consult the military strength overlay to identify weak points in your defenses. Any attacking forces will tend to strike where the defenses is the weakest. Ok, takže útočící síly mají tendenci útočit na místa, která jsou nejslabší. A tady tímhle overlayem můžeme se podívat, kde jsou nejslabší místa. Předpokládám, že to rudý je nejslabší. Se divím, že teda kolem toho to nevzniká jako... Wait, what? Jsme zvítězili, evidentně. Jsem myslel, že to bude teda daleko větší událost. Nás to ani neupozornilo, že se jako něco děje. Tady to napsalo, že... rebelská hrozba se snížila na žádnou, pakže rebelská hrozba se snížila, ne, tohle bylo první, tohle bylo druhý, na low, pak na žádnou, a pakže máme power shortage, evidentně zautočili asi na elektrárnu nebo něco. Ačkej. Jo, my nemáme lidi totiž tady skoro vůbec. Chip quality, efficiency, ale efektivita je pro 110%. Jak komunistické. Mě zajímalo, jestli to je schválně. Asi jo.
Tak, a tady máme rebelský ten. Odhalení rebelové 5. Rebelské útoky. Jo, na to, na tu, na elektrárnu. Proč to jako neudělá jako... Útok rebelské kamera. He? Proč? Tropico nikdy neměl nejlepší grafiku své doby, ale alespoň to člověk rozjede na všem. Jako je fakt, že to jede krásně, i v beta verzi stabilně. To jako, to potom žádná. No, teď to teda spadlo o 20 fps, ale v pohodě. Watchtower, co mám dělat dál? Build, construct, postav další dvě věže. No, vzhledem k tomu, že jsem jich postavil 1, 2, 3 navíc. Oproti těm prvním dvou, tak proč ne? Tady dáme jednu a tady dáme druhou. Tak. Co dál? Kasárna. OK. Postavíme hnedka u nás. Aby kdyby náhodou útočili na náš palác, tak vojáci to měli blízko. A mohli nás okamžitě chránit a bránit. Tak. Ubraň se útočícím rebelům. A, OK. A kde jsou útočící rebelové? Přežijí. Vidíte útočící rebely? Ne. Tady máme nějaký ostřelovače. Wow. Počkat. Ta kamera. Ten palác je prázdnej, to je zrada. Ta kamera by chtěla práci trošku. Za A, aby když to přiblížím, tak aby to bylo v úrovni toho. Jo. Tohle je takový, to je budova, která je, bude furt stejná výškou. To je něco, co se nemění, tak od toho bych se odpíchl, jo, abychom teda viděli přesně na tu Nebo zjemnit ten zoom, protože teďka je to buď to takhle, anebo takhle. Nic moc. Na tvém notebooku asi ne. Co máš za kalkulačku? Pošli všechny rebely do blázince, nebo je zabij jako důkaz své síly El Presidente. No mě by zajímal ten útok, který proběhne, kde proběhne. Protože máme všude samý vojáky. Jo, tohle už jsou jiní vojáci, to už mají AKčka. Okay. Tady máme rebel. Rebeli. Wow. Shit. Ten... Evidentně toho to nezajímá příliš. On mu to je jedno. A už se zapojil. Teď přejeli jednoho rebela. Tady se pracuje dál, nikoho to nezajímá, že tady vzniká... posily! Teď jste v loji. Jo, ona střílí i tahle věž na ně, okej. Kamera je hrozná tady mimochodem. Popravte je! Mrtví. To je lada. Počkej, kamera je příšerná. Já mám furt tendenci mezerníkem pauzovat, ale není to cities. No něco takovýho, něco na ten způsob. Nazdar Norte, vítej. Nazdar Jedle, vítej. Hrál si někdo z rebelů na Palacha? Z rebelů ne, ale na Václaváku se na to dneska hraje, včera a dneska.
every day the Earth revolves around its axis. So, suppose every day is a revolution. Když se ptal mámy, tak řekla, že jsi jí to neřekl? Co máš za kalkulačku? OK. Tak, to jsme... Shady business. OK. Complete a broker request. The broker will politely come with a request once in a while. Broker, co je broker? To je... Jak se to jmenuje? Jak se tomu nedává česky? Makléř. No, makléř. Jednou za čas přijde makléř s nabídkou. Ne, s požadavkem. Můžeme je totálně kompletně ignorovat. Můžeme je dokonce odmítnout bez následků. Ale pokud jsou v souladu s tím, co plánujeme dělat tak jako tak, tak jsou tím nejlepším způsobem, jak naplnit naše švýcarské bankovní konto. Výborně. To je pravý Američan. Takže, proto tam je to S a dolar, protože to jde na naše Swiss švýcarské konto. Issued nuclear testing edict. Vyhlášku na jaderné testování. Ovšem, to se nebude určitě líbit těm velmocem. Jo. Takže vyhlášky. Co je tohle? Proč se jí nepojmenovávají ty nic. Nuclear testing. Superpowers will pay a tidy sum to conduct a few small thermonuclear tests. This is bound to be popular with the local residents, especially if you tell them radiation will give their skin a healthy glow and help them save money on haircuts. Everyone knows that this is the atomic age, and we wouldn't want tropical to get left behind, would we? Would we? Jenom co přijdu, tak už vraždí opozici. To byly jenom rebelové. To byly jenom rebelové. Tak. Obdržíme 100 000 dolarů. Snížíme si vztah s každou frakcí o 15. Zvedneme threshold. Hranice. Hranice zdravotní péče. Zvedneme hranici zdravotní péče, při které občané zemřou o 10. OK. A můžeme ho udělat jenom jednou. Někde bouchla atomovka evidentně. I'm so glad I made this deal with you, Presidente. Nemáš za co? 10 000? 10 000 na naše švýcarské konto. Tak. Jasně, přehled v Almanachu nám permanentně zobrazuje naše švýcarské konto. Pravděpodobně se divíte, k čemu potřebujeme švýcarské konto. Jsou některé věci, které obyčejné peníze nemohou koupit. Proč mám pocit, že něco takového si říkali na Ukrajině při Euromajdanu? Ano. Ale to je strašně zvláštní, když teda zaběhneme do reality, že v dnešní době všechny tyhle ty revoluce, co byly za posledních 10 let od vlastně arabského jara, že to vzniklo v Tunisu, pak Egypt a tohle. Všechno to začalo tak nějak jako lidově, nebo aspoň zdánlivě, řekněme lidově, jo, jako klasicky studentsky a aktivisticky a občansky, i Majdan a všechno, až se to zvrhlo v politickou nějakou agitku a
pak klasický boj o moc. Jo? Vždycky ta, taková ta jako myšlenka na zlepšení stavu země se vždycky převrátila a byla ušlapána jinými cíly a uvidíme ještě. Ale zpátky k tropiku. Once in a while he will present you selection benefits which we can choose one by paying him with money. Nám může pomoci tenhle makléř a čas od času nám představí výběr benefitů, ze kterých si můžeme vybrat jeden a zaplatíme mu s našimi penězi z banko, ze švýcarského konta. OK. Oh man, I really don't like feeling this angry. It really ruins my mellow. Oh shit. OK. Ultimátum od bojovníků za životní prostředí. Máme jim postavit hang gliding. Nevím úplně, co to je. Můžeme si vybrat 5000 peněz, anebo zlepšení vztahu o 5. A když to nesplníme, tak budou ekoprotesty. Jo, měj si Azraeli, čau. Když si dám hru lolka, chytím do týmu idioty. Přesně tyhle 4 tam chytíš. A co válka za nezávislost USA? To samé byla i velká francouzská revoluce. A to už je něco tak nějak jinýho. Teďka ty revoluce jako revoluce jsou jako jiný. Teď máš větší hranici mezi občany a nějakýma vojensky aktivníma skupinama nebo militantníma jednotkama nebo milicema někde, že jo, nebo armádu a tohle. Dřív to zase mi přišlo, nebo mi přijde, že to tak jako úplně jako francouzská revoluce taky, no, to je jako jo, no. Asi jako máš pravdu, no. Ale myslím, že vlastně tam to tak nějak myslím, že arabský jaro, který ač bylo asi nějakou hezkou myšlenkou a určitě bylo hodně idealistický, tak uvrhlo celý ten region do neskutečný jak se říká anglicky, do shitstorm. Ale neskutečný. A Ukrajina, tam se válčí furt a už se na to zapomnělo, protože už to není in o tom informovat, že jo. Už nikoho nezajímá, kolik tam je vojáků a kde se střílí a kolik jich zemřelo a nic. A broker. Musíme to plnit? To součást úkolu nebo jako? Ne, aktivovat brokera. Okay. Tak. My máme 10 000. OK. My můžeme, tady je offer valid until end of, že tahle nabídka nám bude platit 319 dní. My tuhle nabídku si můžeme jako ponechat ještě, asi přes těch 319 dní, nevím. A nebo můžeme refreshnout za $1000. Z našeho švýcarského konta, ne za tyhle peníze, ale za tyhle special peníze. Stage a destruct. Adds an option to active ultimatums. Allowing you to successfully complete them, you can currently use this 0 times. EU standing. OK. Tohle je mnohem lepší než stream u Mise Repulsive, tady nedostanu infarkt z klepátora. Ježišmarja, co zase hraje za hororovku. Hezké myšlenky jsou na počátku všech neštěstí. Ano. Hele, neznáte ty písničky v Prime Video Grand Tour? Zdravím mimochodem. Viděl jsem tu reklamu dneska asi 6x a už ji nesnáším. Hlavně je dlouhá. Ne jako třeba na The Man in the High Castle, nebo jak se to jmenovalo. To bylo krátký.
A z hlavy neznám, ale to se to za chvilku vygooglíš. Stačí ten text zadat do Google. Část textu. Jako i verš nebo něco. Tohle by se docela hodilo. Tak, my máme tady možnosti slot. Můžeme odemykat sloty. Proč? Okay. Zkusíme tohle. Já jasně, proč ne. Tak, se bude hodit. Evidentně to slouží k tomu. Have a pirate cove. Pirátskou jeskyni nebo skrýš. Generuj raid pointy. A ukonči nebo dokonči ten treasure hunt, lov pokladů. Okay. Tak, naše armáda se vrátí do kasárna. Shadows to Perfindia. Perfindia je tam klepátor a ten dvakrát šel k ní, když byla na WC. Vím, jak se vyhnout těm čtyřem idiotům, připojím se ke známým lidem. Jeden by řekl, že pak budeš hrát s čtyřmi známými idioty. Nazdar Flegimane, čau. Okay. Pirate Cove. Co to dělá? Send pirates on raids to loot resources or people, or send pirates on heist to acquire landmarks. Doslova piráti. Kde to může postavit? Tady ne. Must be placed on the beach reaching into water. A tohle co? Jen tak, aha. Hashtag smart. Klepátor na WC, to zní jako obvyklý spolužák na plese, byl nadržený králík. OK. Máme komunistické ultimátum a environmentalistické ultimátum. Station destruction to complete this ultimátum. A to je přesně ono, to, co jsme si koupili od toho makléře. My můžeme uspořádat jakoby... Čeština, slova. Fuck. Já vždycky vím, co to znamená, ale nedokážu připojit k tomuto slovo. Rozptýlení. Odvedení pozornosti. Tak, můžeme připravit odvedení pozornosti. Odlákání pozornosti. Přesně, Michale. Vždycky. Tam. Já vím, co to je, ale nevím to český slovo. A tím splníme to ultimátum. Mám takový pocit, jako aniž bychom museli splnit to ultimátum. Schválně. Počkej, a tady... Nastavte tu... ústavu o zdravotní péči na single payer systém, to znamená systém jednoho platícího. A jinak budou dostávky, což je blbé. Takže to uděláme tady. Aniž bychom to nastavili, tak to splníme. Možná, doufám. It is a great day for our comrades. We even had cake to celebrate. OK. Žel bohu, vydané nemám, jo, dobře. A neštěstí nemáme příliš, nebo nemáme dort pro všechny. A to je na to nějaký jenom flavor text. A OK, a vybereme si tohle. Ultimátum splněno a nemuseli jsme ho splnit. Paráda. To je přesně to, co jsme potřebovali. Čili, nazdar, ahoj, dlouho jsem tu nebyl. Jak je, co je to za hru? Tropico 6. Stavební budovatelská strategie, budeš si vlastní tropický diktátorský ráj. Je to tutoriál, je to beta verze. Tak, a my musíme postavit ten hang gliding asi pro ně. A nebo ale jo, postavíme pro ně hang gliding. To je nějaká blbost určitě. Je to BTB turismus? Víte, co by se mi tady docela líbilo? Vyhledávání. Media, když... Ne, to je tady tohle. Hang gliding, zde. 4000 to chce. Můžem to postavit asi kdekoliv, že? Tady ta turistická oblast. Už není, aha.
A mám takový pocit, že ten ta loď jako má problém. To bude dobrý. To bude dobrý. No rozhodně nechci tady u sebe, takže jim to postavíme třeba tady někde. Můžou hang glidovat do moře. Jo, ta loď s tím nemá problém. To jsou taky ale věci, co mě trošku jako štvou. No, ticho, ticho, jo. Tak, a musíme generovat raid pointy. Jak generujeme raid pointy? While working, raiders generate raid points, which you require to send them on missions. OK, takže zatímco pracují, generují ty raid pointy, které jsou potřeba, abychom je poslali na mise. Once a mission gets started, the raiders gather the... OK, takže musíme někam poslat asi. Open raid screen. Nebo to generujou prostě. Hele, nechtěl bych si, až dotočíš Graveyard Keepera, natočit RPG Alex, je to fakt skvělá hra a moc lidí o ní neví. Ani ne, hele, čili díky za tip, já vím, o co se jedná, ale vzhledem k tomu, že o ní moc lidí neví, tak by mi to tak nějak asi moc úplně nepomohlo. Protože by na to nikdo nekoukal, když o tom moc lidí neví. Protože by to nikdo nevyhledával na YouTube. To je právě ten problém o těch hrách, nebo těch her, o kterých nikdo moc neví. A vzhledem k tomu, že o mém kanálu taky moc lidí neví, tak se to zdá být taková jako úplně neideální kombinace. A navíc je to RPGčko, takže to bude na dlouho. Hele, už to generuje. Aha, tak prostě v svou existencí to generuje. A navíc, pokud se nemýlím, tak Alex... Proč tady Stark, co? Alex. Mě to furt tady vyhazovalo na úvodní stránce, teda mimochodem. Za 50 euro, děkuji, nechci. 50 euro, fakt ne. Jo, ne, to je single player, ok, já měl za to, že to je nějaký multiák. Taky, ne, ale fakt, hele ne. Za 50 euro už vůbec ne a za B, já jsem teďka strašně rád, že se mi vyčistí trošku rozvrh. Já jo, tak to rovnou můžeš točit Fortnite. OK, když myslíš. Zets Raiders, no jo. Můžeš natočit Styx. Můžeš natočit ty, Šunko. Když to máš, já už to nemám. Tak, co mám dělat dál? Jo, generovat body, tak musíme čekat. Čekáme na body. A nebo... jenom jednu. Shit. Unikátní budova. To může to rovnou točit LOL a Counter-Strike Go. Online hry jsou lepší na přímý přenos, na videu je to divné sledovat. No, je potřeba si uvědomit, že máte hry populární a hry, o které je zájem. A hry tak populární, jako je Fortnite, nebo ve své největší době Minecraft, když Minecraft je stále nejhranější hrou na světě, jsou tak populární, že točit v nich něco, teďka začínat točit něco v těchto hrách, je nesmysl. Pokud neděláte něco absolutně unikátně a jinak než všichni ostatní, protože všichni točí Fortnite, všichni točí Minecraft, všichni točí, co třeba Counter-Strike hráli, že jo. U nás je třeba docela populární i, jak se to jmenuje, World of Tanks, přitom zahraničí moc ne, když se podíváte na Twitch, kolik diváků sleduje World of Tanks, tak pod to není, že? Ale hodně českých streamerů hraje World of Tanks. Spíš jako na východ od nás, my a na východ od nás je World of Tanks a World of Warships a tyhle věci populární. A až dotočíš Graveyard Keeper, co po něm plánuješ? No já hlavně vůbec nevím, kdy dotočím Graveyard Keeper, protože nevím, jak dlouho to bude trvat. Takže to jinak nevím. Ale teďka aktuálně, když si dáme takovou menší pauzu s tím, co budeme dělat. Co teďka máme rozjetý mimochodem? Já pojďme si to zrekapitulovat. Já se omlouvám teda všichni, co koukají jenom na video, ale takhle chodí streamy, takže hold. Takhle to chodí na streamu. Aktuálně máme rozjetý Graveyard Keeper. To ještě nějakou chvíli poběží, si myslím.
Už se jako blížíme ke konci, dneska jsme se zase posunuli, dneska jsem natáčel mimochodem další díl, takže jsme se zase někam trošku, hodně jsme se posunuli v příběhu, mimochodem. Mumlinko odvedla velký kus práce, máme výzkumy, máme už skoro vyzkoumaný všechny, takže už se blížíme ke konci. Takže Graveyard Keeper, máme Stellaris. Stellaris, tam to vidím, že natočíme ještě jeden díl a bude asi konec, protože buď to stihnu zabrat to území, který potřebuju, ale když to stihnu, tak já si říkám, že je problém, protože i když to stihnu, zaberu ty území, nepřijdu o ně a bude mír, za dva, za tři díly se to bude opakovat ta situace. Ať už s těma Belovi, nebo Sildanama, anebo s těma, co jsou pod náma, Rutariani, Trakpociani, a jsme furt uzamknutí, nemůžeme se rozšiřovat, jsme pozadu, blablabla. Bla, bla. Takže to bude furt dokola to samý. Takže ten let's play je tak nějak jako mrtvej. Nebo ta hra. Takže pravděpodobně Stellaris ukončíme s příštím dílem, uvidíme. Nevím. Teď jsme měli dost už Stellaris celkem. Jestliže to ukončíme, ať už tím, že prostě mi seberou ty území a já teda pak nebudu pokračovat, protože to je pak nesmysl, anebo pokud se rozhodnu to ukončit, já nebudu začínat novou sérii ze Stellaris teďka. Protože Stellaris už bylo hodně, už jsem toho trošku přehranej. Štve mě a mrzí mě, že jsme se nedostali dál v téhle sérii, abych viděl ty nové mechaniky, ale hold, prostě je to nadlouho vždycky. Možná třeba někdy na streamu. Možná uděláme streamovací. Kdo ví? Je to možnost. Protože já mám dvě jakoby věci. Já buď to natáčím, anebo streamuju. Streamy většinou na YouTube nedávám, něco jsem tam dal, teďka nějaký útržky z PUBG, nějaký útržky z Ring of Elysium, Slay the Spire a Tropico, ale úplně ne všechno se tam vždycky dostane. Je to vždycky tady uložený 2 měsíce. Takže to je tohle. Teď jsme dokončili ještěry. Zapauzovaný jsou trpaslíci, ty dokončíme taky teďka někdy, zase na nějakým streamu. Takže v tom budeme nějakým streamu pokračovat, to dohrajeme. Tam si myslím nezbývá moc už věcí dodělat, do dokončení té kampaně. Pak máme Kingdom, to vlastně ten jedna ta série jakoby skončila, to Two Crowns, tam jsem to potentoval lehce, nebo prostě jsme dohráli víceméně. Ale začnu novou sérii. A uvidíme. Ještě jednu sérii dáme z Kingdom, Two Crowns. Je to nový, je to docela fajn, mě to baví, mě to vždycky bavilo, Kingdom. Takže dáme ještě jednu sérii, je to rychlý hlavně a upřímně jako natáčí se to s nás, než třeba nějaký Stellaris nebo Warhammer nebo něco. Je takový, když to člověk natáčí, tak je to takový lehčí. To je ono. Pak máme teda Piráty, Warhammer, to ještě nějakou chvilku bude snad pokračovat, takže to by nám zůstalo. Rimworld, ale to jsou záznamy streamu, takže nic. Takže vlastně 4 série aktivní, myslím, že jestli počítám dobře. A z toho nám skončí Stellaris, z toho nám skončí Kingdom znovu začne a z toho nám skončí... Co jsem to říkal? Graveyard ještě teda nebude končit, Stellaris skončí a Piráti budou pokračovat. Cities je takový jako občas to hraju, občas to nehraju, to ani nepočítám. A jsem s tím začínal s tou sérií, tak jakože hele, budem to hrát, dokud nás to bude bavit, nebo dokud nepřijde něco jiného a pak to zapauzujeme a pak to bude zase pokračovat, to je v pohodě. A taky na Kingdom se musí připravovat, jo, to je pravda. A nebudeš hrát Dark Souls trilogii, to není úplně pro mě, já už jsem dohrál všechny 3 díly. A jak všichni říkají, že to je hrozně těžký, tak že u Dark Souls 3 jsem dohrál ani ne za 10-16 hodin. To není úplně hra pro mě. Byla velká poptávka, tak se na trh... O čem mluvíš, jedle? Ačkej, jsem nestíhal nějak chat. To radši ne, protože jsem v tom neuvěřitelně špatný, nějak jsem zjistil, že stealth hry mi moc nejdou. Mně taky ne. Když jsem hrával Hitmana, tak to většinou dopadlo, takže jsem vystřílel všechno a... Jo, myslíš jako těm populárním hrám, jak jsem říkal, no. Ideálně, když chceš jako, když ten kanál chceš, aby rostl, tak musíš hrát hry, které jako budou populární třeba, jo, nebo začnou. Vy třeba já jsem hrál PUBG. Vyšlo z Early Access a
někdy únor, březen, při minulý rok. A já ho hnedka začal hrát a ty streamy, co jsme měli tehdy ještě následující půl rok, ani ne, na YouTube, tak tam jsme mívali 50 až 100 lidí návštěvnost. Nejvíc byla, myslím, že 120, 30 lidí nějak tak. Spousta z odběratelů mě našla přes PUBG. Jak už videa, tak přes ty streamy. Jenom z PUBG streamu jsem nadělal nějaký 2000 odběratelů na YouTube, takže jo, to byla taková ta jako další velká věc. To je to, co chcete. Jo, vy třeba gamer, ten začal Minecraft, že, když byl populární. A stal se z něj takhle populární YouTuber, takže díky tomuhle. Ale vstupovat do takhle rozitýho vlaku, jako je Fortnite, Counter-Strike a tohle, to už jako... Jo, neříkám, že to je nemožný, ale je to těžký, si myslím. Těžší, než si najít nějakou novou hru. Ještě to v rychlosti tady doklepneme, ty vaše dotazy, to by stačilo 76 hodin ve Stellaris, byl si taky plný. Jo, ale já nemám problém se Stellaris, jen bych chtěl obměnit spíš, já bych to hrál dál, ale spíš bych chtěl obměnit ten obsah na tom kanálu trošku. Jestli Stellaris dáš na stream, tak se připrav na to, jak ti do toho budeme kecat. OK. Je takové pěkné, že Zeď někdy v šestém dílu Pirátů říkal, že nebude točit ty videa, aby na sebe nenavazovali, a pak tu jsou poslední tři, ne, že by to... Já vím, no, já to vždycky říkám, a pak to stejně na sebe navazuje, protože mi přijde, že tam jsou prostě důležitý věci. Já nevím, to já tohle neumím. Bude super mít boj, nebude? Ty jsi mě začal sledovat kvůli Oxygen na TikToku. No jo, a to je taky zvláštní. Spousta lidí taky začala Oxygen. Oxygen byl strašně populární, i když mi to absolutně nešlo, a částečně mě odradili některé komentáře na YouTube a částečně mě odradila ta hra jako taková. Ale tak. Je pravda, že Stellaris se dá přehrát, ale byla by škoda se k tomu v blízké době nevrátit a neukázat si mechaniky. Určitě bych se k tomu chtěl vrátit, ale až za pár měsíců třeba zase, víš. Teď ani Apokalypse není kompletně prozkoumáno. Já vím, ale to je tak časově náročný a zabere to tolik dílů, že prostě to je... A já to nezvládám vydávat rychlejc, proto si myslím, že by to třeba bylo ideální na tom streamu, než jako videa. Jo, přesně to, co jsem říkal jednou už minule, že tyhle dlouhé série, Viz Warhammer, Civilizace, Stellaris, co jsme měli ještě? City sklidně třeba, RimWorld, jo, streamovat a nenatáčet, jak je natáčím. Ale hry jako Graveyard, Kingdom a nějaký takovýhle ty menší jako indie hry. Graveyard sice není krátkej, ale trošku je to jiný než Cities nebo něco. Jo, jako ten formát, v jakém to točím, ty hlasy a takovýhle ty kraviny. Tak ty nechat na natáčení, ale všechno ostatní dát na streamy prostě. A taky ho bude hodně lidí točit? No, bude, vidíš, ale hodně dobrých lidí. A já v plošinovkách, zvláště v typu, jako je Super Meat Boy, nejsem dobrý. A většinou bych asi rozflákal ten ovladač. Jo, to je hra, kterou musíš furt opakuješ dokola a dokola a dokola a dokola, dokud to neuděláš perfektně. A já to udělám třikrát, zemřu toho třikrát a čau, vypínám, nazdar, nezájem. Tenhle typ her není pro mě, já jsem v tomhle strašně, to nevydržím. Trpaslíko žrouti byl tvůj první regiment. Já to si pamatuju, to si pamatuju. A ty si je v Grimrově armádě obětoval, na to jsem stále nezapomněl. Rip, trpaslíko žrouti, nezapomeneme. No, takže to jsou taky jako plány do budoucna. Navíc, než něco jako dokončíme, uzavřeme, tak 26. února vychází, kde to máme? Vychází tady, ano, 18. Takže to bude jako další větší série, kterou plánujeme. Ještě jsem se úplně nerozhodl, jestli to budeme streamovat a pak dávat na YouTube. Asi to budeme streamovat a pak dávat na YouTube. Zase klasika jako RimWorld. Jo? Prostě nebudu dávat dvouhodinový stream, ale rozdělím to na jednotlivý díly. Raidy? Budeme pokračovat, pojďme pokračovat. Tohle si můžeme nechat na závěr pak po streamu, protože teď už se strávil asi 15 minut jenom tady kecáním a to nikoho na tom YouTube nezajímá moc. Všichni jsou jenom o tom gameplay. Tak, Treasure Hunt. Jdeme lovit poklady. OK. Utratili jsme body a...
Náhodně získají jedno z následujících. Blueprint, jako návod, nastavení. Režim tool, režimní nástroj, $2000 anebo 5000 raid pointů. OK, OK. Tohle mě se mi úplně nelíbí, tenhle systém tady z informací, nějak bych to hezky udělal jako líp. Nějak graficky líp, ne. Se moc se tady piplám s tím, vytýkám blbosti, ale... Medium Rebel Threat. A proč, když na to kliknu, mě to nepřesune do něčeho jako... Tady. Hola, how are you today? Hola. Are you lost? Hola. Hola. Busy. Hola. What did he mean? Hola. That looks nice. I am sorry, not today. Hola. May I help you? Oh, busy. May I help you? Všechny tam pošleme. Ne, do blázince pošleme všechny. Hele, base hru s jednou rasou mi to zabralo plus minus 70 hodin, přidej DLC plus minus 15 hodin, nemáš necelých 90 hodin, 90 je děleno 1,5 hodiny, 60 streamů, cirka po 1,5 hodině. Vidíš, a 60 streamů děleno třema, protože mám tři, třeba víkendy bych dal něco jiného, takže i kdybych dělal 3 streamy týdně, takže to vychází na 20 týdnů. A máš 50, kolik, 52 týdnů v roce? Tak to máš, jako skoro půl roku bych to hrál na streamech jenom čistě. To je nesmysl. To je právě, to je... Jo, já beru třeba, jak to má, já nevím, Sterak, protože on se tím živí, ne? Už mám takový pocit. Je full-time youtuber, streamer. Není? Nebo je full-time, nebo není full-time? Živí se tím? Protože si se tím živí, tak je jasný, proč má tolik času, že ho to hrát. On prostě, on, jak hraje Stellaris, tak on natočí díl, pak to třeba 5 hodin hraje sám a pak zase natočí druhý díl, pak to zase hraje x hodin sám a pak zase natočí další díl a takhle to hraje. To je super přístup, ale to normálně jako pracující člověk úplně nemůže mít čas, že? Jak to vypadá s rebelama? Co ten Treasure Hunt? Ještě čekáme. Jak to, že nejste? What a day. Are you lost? Ana Ramos. Můžeme jí sledovat? Ale prdlajs. Má replay, ale Starak hraje s... Stellarise. Hrával. Prostě na férovku. Bez efektu, bez ničeho ještě. Ještě není hotový. Hrál Stellaris a to byl právě jednou, jsem se divil jako, proč mi přibývají neustále odběratelé? Jako z ničeho nic, to bylo strašně jako desítky odběratelů mi začalo přibývat. A zhlídnutí a počty zhlédnutých minut a všeho, říkám, co se děje? Co se sakra děje? Kde se to bere? A pak jsem zjistil, že vlastně díky tomu, že Sterak začal točit Stellaris jednu dobu, tak jak to lidi vyhledávali, tak já tam mám docela dobrý, jakože když zadáte Stellaris.cz do YouTube, tak mě to, jak já vyjdu na jednom z prvních míst, tak mě to prostě vyhledalo a lidi začali koukat i jako u mě. Starak má spíše replay jako bokovku už, ok. Nazar Champion! Starak maká pro replay, myslím, ok, ok. Čo všichni, hele, je nějaká hra, která letos vyjde, na kterou se těšíš obecně, ne na stream. Pravděpodobně Bannerlord se docela těším.
Mountain Blade. Hmm. Ale že by bylo vyloženě něco, jako, na co bych se jako extrémně nějak těšil, to nevím. Protože za A nevím, co vychází všechno letos. To je asi jeden jako hlavní problém. Mimochodem čekáme furt na ten Treasure Hunt. A on ještě není jako zhotovený. To je jedna věc. A druhá věc je... že... Jo, oni teprve výjíždějí, what the fuck? Druhá věc je, že nerad se nějakým způsobem jako by těším na tyhle věci, protože často a v posledních letech je to docela pravidelný, ty věci zklamávají hodně. A low, medium, low, medium, low, medium. Jo, takže jako úplně nemám něco, na co bych se vyloženě jako těšil. Člověk se tak nějak jako ubrání nějakému zklamání asi. Jedenáct rebelů, what the fuck? Biel Garcia, mám masku. A hlavně ty rebelové jsou... No, okej. Okay. Ale spíš, co vy, na co se těšíte letos? Máte něco vyhlídnutýho, na co se těšíte? To by mě zajímalo, třeba z toho něco jako vyberu. Na co se taky těším. Bude se točit nový Total War. Myslíš jako ten čínský, to Three Kingdoms? Pravděpodobně ne. Ty jsi taky ke mně dostal přes Stellaris. Jo, Stellaris, jako kdybych měl vybrat hry, které mi přivedly nejvíc odběratelů na YouTube. PUBG. Stellaris. Kingdom. Kingdom mi přivedlo Moomlinku, mimochodem. A... Cities taky docela dost lidí. Cities ještě. Hurá. Začni a dokonči krádež Stonehenge. OK. Zkonstruj Stonehenge. Dobrá. Pirate Cove. Stonehenge Heist. Co nám to dává? Vyšli piráty. Aha, takže to bude zase trvat, jako jo? Chcete říct. Počkej, kde ten přehled? Kde to bylo? Kde byl někde ten přehled? Open raid screen. Jak zobrazím, to je cancel, ale... Jak zobrazím ten přehled? Sakra, jak jsem tam byl? Jo, my generujeme teprve body na to, abychom to mohli provést. Ok, dobrá, v pořádku. Jo, 5000 bodů to stojí. A trvá to 2 roky. Ok, tak. Aspoň myslím, že Total War 3 Three Kingdoms vychází, ale možná se pletu a už vyšel. Ne, teprve to vyjde. Já jsem měl teda upřímně možnost se dostat do nějaký jakože uzavřený alfa, beta, nebo co to je, ale nepřihlásil jsem se o to. Takže Kingdom, pro tebe to hra? Rozhodně jedna z nejlepších. Jo, a taky přes první Cities, ne? StarCraft 2, War Chest a Purifier Building. S Purifier Building skinem, ok. A jinak nic moc nehraju, teď jsem spíše na škole a Twitchi. Já mám taky problém. Teďka mý oblíbený streameři nebo skupina streamerů začala hrát DayZ. A oni mají vlastní server, zvou tam subscribery a nějaký prostě jako známý a kamarády a tohle. Já jsem teda taky subscriber u jednoho z nich na Twitchi, takže mám přístup jako na ten server, ale nemám DayZ. A docela mám jako nutkání to DayZ hrát, ale jsem říkal, že bych to mohl i streamovat nebo něco, ale to je prostě hra zase, na kterou potřebujete
nebo kterou potřebujete s někým hrát, ideálně. Čekáme, až proběhne heist. A tady už vyjíždíme. Výborně. A, takže teď mám kolikrát jako nutkání, dneska jsem natočil právě jenom jeden díl, protože jsem většinu dnes strávil s tím, že jsem, a včera taky, včera jsem nenatočil nic vůbec, jsem streamoval teda akorát, ale strávil jsem většinu dne tím, že jsem sledoval prostě a koukal na ty jejich Daisy streamy, protože oni, většina z nich jsou streameři, takže mají svoje streamy, takže jsem koukal jakoby na několik obrazovek najednou a super jako. A už dlouho si neslyšel mumlání mumly. Tak my jsme měli stream minulou sobotu spolu. GeoGuessera. A mumla se teďka probudila právě. A nebo zase mluví ze spaní. Ne, probudila se. zase máme nějaký ultimátum od environmentalistů. To je hrozný. Solární elektrádu postavit chtějí. Ne, já na vás kašlu, už jsem vám splnil. Čau, jasně. Jo, myslel jsi ze spaní, ok. Já už vlastně ani nevím, jak jsem se o tebe zakopl, myslím, že to bylo přes ITS na YouTube. Já to by odpovídalo. My o mumli a mumla tady. Já mám taky problém, sledoval jsem vědecky prověřeno, šlo v neděli v 9.30 v TV, ale najednou to přesunuli na 2.30 na sobotu ráno. To je hnus. Poprav jejich vůdkyni. Vidíš, to není špatný. Komunistický ultimátum. To splníme. Jo, nesplníme. To je ten jejich blbej single payer systém. Do ústavy. OK. Můžeme to dát do té ústavy. Jo, my to máme placenou zdravotní péči, no to je hnus, to ne. Máme tohle. Tak, výborně. Our comrades rejoice in your support, presidente. Jasně. Bacha na mumlu, ať nevidí klip. On má ještě zavřený oči, on ještě nic nevidí. Já jsem chtěl. Jo, tu vůdkyni jich popravit, jo. Kde to je? Politika. Environmentalisti. Ale vůdce je Javier Gutierrez. Co když popravíme vůdce? Co se stane? Nevím. Jo, jo, to máme zapauzovaný. Trpiko nám lehce spadlo. Hele, ono to jde na Unreal Engineu, OK. Takže pošleme jim zprávu o tom, že to padlo. Ups. Já vrdíš, ono to je tady na úvodní obrazovce, že to je v Unreal Engineu. A mimochodem v Unreal Engineu je i... To nejde odkliknout. V Unreal Engineu je i PUBG a v Unreal Engineu je i Fortnite. Vtipný, jak PUBG i Fortnite je ve stejném engineu. Battlefleet, Gothic Armada. Spousta her je. Ale teď uvidíme teda, jako kde se budeme nacházet. Jestli se budeme nacházet moc daleko, tak na to prdíme. Jo? Asi.
Myslím si, že bychom na to mohli se vyprdnout, pokud budeme moc daleko od toho, co jsme chtěli a dělali. Tropíko. Jo, takhle jako, že bych hrál. Jo, měj se Michale, čau. 40 tisíc mě nikdy nějak nepřirostlo k srdci. Nikdy jsem, jo, to ještě nejčtený. Nikdy jsem do toho lóru nepronikl, já mám prostě problém s tím vzhledem těch mariňáků asi, nebo mě to nějak, ne to. Hlavně, že to má 7 zhlídnutí. Co má 7 zhlídnutí? Ten klip. Jo, ten klip, vidíš, já jsem ho ještě neviděl. Čekej. Kuba ho postoval do chatu. Ty. OK. Náš kanál evidentně neexistuje. Dobrá, už existuje. Mům vlastní. Počkej, akorát nám do toho hraje furt ta hudba tady. Options. Tak, díky. Tak. No dobře, tak. Tak. To bylo tady, ne? Nezobrazilo se vám to tady na boku. Umlinko na mě mluví ze spaní. OK. Mám tě pozdravit od Čunky. Teď si našel, že do Hearts of Iron 4 je moc co přidávat Tropico stát? OK. To je nějaké divné. Nebo ne? Jo, ono nás to tady... Jo, tady, Executive Mission. OK, Pirate Cove. Jo, sbírej. Jo, dobrý, už jsem se lekl, že... Jo, tady to je, tady ten přehled. Už vidím. Tady máme Pirate Cove. Jo, tady sbíráme teda ten Stonehenge. A mě to furt tady ukazují ty šipečky, jako abych to provedl, jo, ale přitom už jsme to provedli a tady nic není, protože to už to probíhá. Je to rozbitý, je to beta verze. A furt nám to hází minus 5000 anebo 2 body tady. Jak tam problikávají ty body? Problikává minus 4998 nebo kolik. Takže psal vůbec někdo něco, na co se těší? Psali jste někdo něco na nějakou hru? Všiml jsem si, že tam kdo? Champion napsal, že na nic vlastně taky nějak netěší. Oh man, I really don't like feeling this angry. It really ruins my mellow. To je samý ultimátum. Vyzkoumej legalizované substance. My nemáme ale žádný knowledge. Myslím, že to úplně nemůžeme jako zkoumat. No income. Já nevím, proč nám to dává tyhle ty věci, když je nemůžeme plnit.
My musíme čekat v podstatě na ten Pirate Cove, takže... Popravit vůdce? Ale vzhledem tomu, že to na základě toho spadlo, tak ne, už ne. Radši ne. Leda bych dostal celý Total War Warhammer 2 zadaro, ale to není nová hra. Jo, takhle. Možná vyjde Warhammer 3, nebo minimálně to oznámněj, si myslím, letos. Jestli teda ještě chtějí pokračovat v tom plánu, to vydat. Tak zavřít. Necháme ho bejt, prosím tě, v klidu, Kubo. Uvidíme, jestli budou vydávat teda další Warhammer. Jako mělo to být v plánu, 1, 2, 3, pak to spojí do velké kampaně. A čau. Vydělá tam to neskutečný peníze. Ale nevím, jestli v tom jako chtějí pokračovat, no. To teda netuším. Overwatering the Grog? Oni mají pauzu. Disaster of disasters. The crew is sobering up. Worse still, they are asking questions about employment conditions and workplace safety. Oh. Naše posádka... Ta šipka mi tady začíná štvát. Vystřízlivěla. Posádka vystřízlivěla. Jack Sparrow. My můžeme buď to odložit, což se mi teda fakt nechce, anebo utratit dalších 5000, abychom tu posádku motivovali, tak utratíme 5000. To by mělo... Jo. OK. To by mělo umožnit další... Suddenly solstice? We were ready to haul the rocks, but suddenly there were druids everywhere. Druidi? Všude byli druidi? Otav. Jo, kolem... Stonehenge, jasně. Tak to je mazec, no tohle. Set sail for... Okay. Dobrá, no tak asi tady nemůžeme nic moc dělat. Máme nějaký budovy, které vytvářejí... Media Education. Library. To bude určitě vytvářet. Generates knowledge. OK. Tak. Tak. Kolik to generuje knowledge? Nevím. Peníze máme. Ještě tady něco, co generuje knowledge. Zvyšuje svobodu v oblasti. Tak to asi ne, hele. To by asi nešlo. Veřejné služby. Ale ta hra by mohla běžet dál. Oh. Další pád. OK. Tohle začíná být už krapánek otravné. Takže bych to viděl, že to pro dnešek asi zabalíme s tropikem. Tropiko dotropikovalo. Asi dotropikujeme už i tu betu, protože... Nějak to, nebo zkusíme, nevím, jestli tam jde rozjet nějaká normální hra. Případně pokud to tak si zahrajeme pak normální hru i, ale ten tutoriál asi necháme být. A zkusíme rozjet novou hru, když tak někdy na nějaký, no já to zkusím rozjet, jestli to půjde, tak si to zastreamujeme ještě, když to nepůjde, no tak smůla. A hold, musíme pak počkat na 29. března, kdy to vychází, takže... Pro YouTube je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle záznam a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau!